Tak já jsem se o Strollerinku dozvěděla v době, kdy se narodil můj milovaný Ondra, což je asi dneska 3 roky zpátky. Mě na to upozornila kamarádka, která viděla Editu v televizi a řekla mi, že existuje taková hrozně praštěná máma, která poskakuje a cvičí s kočárkama. A tak mě to nadchlo, že jsem se s Editou osobně potkala. Tak hrozně mě motivovala ta energie Edity, která asi do všech jako přechází. A hlavně potom v Kladně mě motivovala úžasná lektorka Hanka. My jsme měli hodiny krásně přizpůsobený, takže když Ondra v kočárku nechtěl být, tak sebou měl odrážedlo, takže vystřídal kočárek za odrážedlo. A jinak se mi to úplně nestalo, že by nechtěl. On pozoroval ostatní a jinak cvičil se mnou. Tak první lekce byla zajímavá, protože jsem z toho trošičku měla strach, ale Hanka to dokázala tak skvěle pojmout, že člověk odcházel s pocitem, kdy už bude ta další lekce, ale samozřejmě, že druhý den mě bolelo celé tělo. Tak já jsem se úplně sportu aktivně nevěnovala, protože jsem žila v zahraničí a tam bylo trošičku pojatý úplně pracovně. Ale potom, když jsem se vrátila, tak protože jsem povoláním učitelkou na prvním stupni, tak jsem se tělocviku věnovala se svýma dětma a to mě hrozně nabíjelo. Tak úplně pro mě nejúspěšnější zážitkem ze strolleringu je vystoupení na závodech kočáru, kde náš syn prostě pro mě naprosto překvapil. A přestože jsme to nikdo nečekal a nevěděli jsme do poslední chvíle, jestli s náma vystoupí, tak vystoupil a dotáhl celý to představení úplně do konce a to mě teda tekly slzičky. Tak mámy, pojďte na to, pojďte si tu mateřskou užít, ať už se strolleringem nebo bez strolleringu a když budete chtít, tak si po večerech můžete i přečíst nás časopis Battle.